Takže proč nežiju jak ostatní lidi? Proč se chovám jak magor? Protože chci být ten magor. Nechci být kurva, vole, ve stádě ovcí, vole, která se mračí, vole, pomlouvá, vole, dělá kokotiny. Ne, vole, to není můj život, to já, vole, můžu serf, se zvyská piča vysrát, vole, chlapi. A jenom je se chová, že jsem prostě neutrální člověk, který má úplně všechno prdele, protože žiješ jenom jednou a tak to prostě kurva je do piči. A co, vole, chceš mít, vole, celý život, vole, vyjebanej tím, že se budeš zabývat, vole, sračkama, kokotinama, smrahoma, debilovinama, pičovinama, z každé situace se chceš posrat, vole, posrat. Říkat si každý den, ty pičo, ježišmarja, já to mám tolik, ty vole, mám tolik problémů, ty pičo, mám tolik práce, ty vole, co já si počnu, pičo. Tak kurva konej do piče, vole, buď aktivní, kurva kuko, toho jsi. A vole, nic si nenechávej na druhý den a buď aj blázen, pičo, hej, všemu se musíš vysmát, chápeš? Protože, když se prostě věcem určitým nevysměješ, tak prostě budeš zapšklej kokot, který bude zapškat celý život, takže v podstatě, vole, co? Chtěl jsem říct akorát jednu věc, a ta věc je kurva taková, že já radši, vole, budu pro všechny magor, dobrý magor, který pobaví lidi, ale nebude zešklej pičus a třeba teďka tady tohle video třeba, co natáčím, tak si to užívám prostě naplno, užívám si to kurva, jdu na kole, pičo, teďka v zimě, ruky bez držia, vole, na pohoru, wow! Magor se, chápeš? A úplně na pohodu, ne? Užívám si to kurva, protože žiju jenom jednou a nebudu si lámat hlavu nějakýma kokotinama, protože to jsou jenom všechno životní výzvy a životní výzvy jsou jednoduchy. Akorát, že u každého člověka je to individuální, protože někdo se nima zajebe a zabývá se ním, já mám výzvy, já se tomu nepostavím. A někdo se jim postaví a jenom se vysmě. Další jednoduchá výzva, kterou překročím. Šádu, na své cestě. Čau, má kesík, šákis. Zdar.